Tak nacházíme se na výstavě Anežky Albertové a je to její první solová výstava, která se odehrává tady v galerii Pop-upu Avu. Pro tuhle výstavu Anežka zvolila několik médií, které kombinuje dohromady a myslím si, že pro ní je důležitá nějaká práce s intuitivností, s intimitou, s velkou tělesností. Výstava se jmenuje Stab Her with Knife. Symbolicky se odkazuje k několika nevyřčeným příběhům, které se propojují v několika vrstvách, jak v samostatných médiích, tak vlastně v celé instalaci. Zajímají mě hodně příběhy. Jsou to buď příběhy, které ve mně vzbuzují nějaký odpor, anebo naopak je tam nějaká určitá blízkost. U té sochy je tam důležitý pro mě vlastně, že ten přístup toho, že se něco natahuje, něco může každou chvíli kdyby prasknout. Vždycky se ty věci vrství, obsahuje to hromady mých vyhozených silonek, nakoupených jiných silonek, oblečení dalšího, fotek, kdy vlastně se člověk potřebuje těch věcí zbavit a přetváří to nebo recykluje to do něčeho, co je nový. A vlastně celý ten přístup je, nejlíp to funguje, když to jde automaticky. A když se to dělá tak jakoby samo a člověk úplně neví přesně, co dělá a pak si to zvědomí vlastně, až když už je to hotový a může se na to podívat z těch různých stran. U té kresby, hlavně u těch pastelů, tak tam je vlastně dobrý, že člověk může pracovat i s tím tělem a může víc se tam jakoby propojovat s tím médiem a jít i do sebe zároveň v nějakém pohybu. Vlastně ty akvarely vznikají dost rychle, že natře se to a pak vlastně je tam nějaká reakce na tu první rozpitou barvu, ze který už vlastně to začne nějak jakoby vznikat a pak už se to jenom strašně lehce doplní a musí se to nechat. Že je důležitý to vlastně stopnout v tu správnou chvíli. Možná ještě, co mě přijde důležitý, co bych se mohla ještě zmínit, je vlastně silná tělesnost v těch objektech, která tam se propojuje celou tou výstavou. Vlastně myslím si, že tam probíhá určitý silný zážitek s nějakým střetnutím se vlastně s tou samotnou sochou nebo objektem a myslím si, že to je vlastně nějaký aspekt, který by se divák jako měl vychutnat přímo uprostřed té instalace nebo se ho vlastně prožít, když přijde na tu výstavu.